čeští tvůrci a případní čeští investoři, kteří by takový film měli zaplatit, tak jestli prostě nejsou zatíženi tím, že téma mašínů, když půjdete do hospody a tam řeknete, pojďte se bavit o mašínech, tak s velkou pravděpodobností, pokud řeknete, že jsou například hrdinové, tak dostanete po papule. Porval jste se? Jo. Kvůli tomuhle? Kvůli tomuhle, jo. Jak to dopadlo? Protože to často, tak jako to většinou skončí remízou takovou. Kvůli tomu, že jste řekl, že jsou pro vás hrdinové? No, prostě byla nějaká, to jsou jako opilecký rvačky, ale těm bylo prostě jasný, že jsou to vrazi a já jsem tvrdil, že nejsou samozřejmě. Dokážete to se na to podívat z druhé strany, na to téma? Já mám za sebou mraky hovorů o tomhle, možná jako spousta lidí. A zajímalo by mě, jestli se na to dokážete podívat z pohledu těch, kteří říkají, to byli vrazi, vůbec se o tom nebavme. Nedokážu. Já myslím, že to je úplně nesmysl, protože co spoustě lidí, s kterými o tom debatuju, uniká, je situace, která tady byla. Tady opravdu probíhala občanská válka. Třídní boj byl vyhlášený jako... Byla tady občanská válka na začátku 50. let? Já myslím, že jo. Že režim měl asi 300 mrtvých. Funkcionářů KSČ, pohraničníků, jo, pár lidí zabili Bachařů a tak. A popravili 280 lidí komunisti a prostě, když se do toho započítají sebevraždy v lágrech, a tak to je v řádech tisíců. Vězňů tady byly desítky tisíc. A třídní boj, jak ho definovali komunisti, byl prostě, že třída, která neměla nic, má právo na všechno, má právo na jakýkoliv prostředky, aby toho svého práva dosáhla. A ostatní musí prostě jenom trpět a čekat, že budou pod houbím dalšího lepšího člověka. A když vy to pro sebe máte takhle jako jasně, když to vidíte takhle jasně, tak co si vlastně myslíte o těch lidech, kteří to takhle jasně nevidí, anebo naopak to vidí jasně úplně z druhé strany a říkají, oni byli vrazi? No já si myslím, že jak na to narážím, tak lidi mají strašně zkreslené informace. Já se dovídám, na základě jako nedostatku informací? Ne, na základě komunistické propagandy, která tady byly třeba příběhy majora Zemana, který údajně byly inspirovaný případem mašínů. Tam snad se děje jenom jména, když se na to člověk dívá, jako podle, když to srovnává s realitou. Tak já myslím, že jednotlivé díly majora Zemana s realitou příliš mnoho společného neměly. No, ale to jsou prostě informace, které lidi mají po hospodách, nebo takový běžný lidi po tom případu. Málo kdy narazíme někoho, kdo má opravdu jasno. Já jsem vlastně nenarazil na někoho, kdo by byl schopný argumentovat na druhé straně. Jako, slyším, že jsou teroristi. Terorista pro mě je člověk, který dá někam bombu a neví, jaký to byly následky. To oni v životě nedělali. Oni prostě bojovali podle stejných pravidel, jako jejich otec. Anglicky tomu říkáme rules of engagement. Když někdo má na boku nosí pistoli a brání režim, který zabíjí a okrádá nevinný lidi, tak si za to nese odpovědnost. Dlužno podotknout, že otec bratří mašinu byl jeden ze tří králů. Tří králů, vlastně popravený Němci, popravený lídr gestapem. Začátku odboje. Strýc byl popravený komunisty, otec byl popravený gestapem, maminka seděla za války, pak seděla za komunistů, úplně nevinná osoba, která neměla nic společného s mašinou, dostala 25 let a zemřela ve vězení v roce 56. Proč myslíte, že tenhle příběh je, jako, já vlastně nevím, jestli je důležitý pro českou společnost, ale je spolehlivě rozdělující. Tedy není téměř nikdo, kdo by si jako skoro nic nemyslel o tom. To je pravda. Proto se divím, že není film, to je úplně ideální. Já se divím, ideální, že není film. Pro producenty je úplně ideální téma. No já si byl, jak jednak tohleto vojenské chování jde proti českému takovému národnímu etosu. Mm-hmm. To je etos mučedníků a tady se nemá rádo, když někdo se chová vojensky, což mašinové se chovali vojensky, jak je to naučil otec. Otec byl voják prostě každým coulem. A takže to je jedna věc. Druhá věc je, že tenhle národ je prostě rozdělený politicky a lidi myslí ve sloganech, se nedívají na konkrétní situaci, já nevím, v Chlumci v roce 51, ti se dívají prostě na slogan tady pravice, tak já jsem proti něm, levice, to je další. Ale jako...
Ještě no. Otázku rozvinu. Nedávno prostě se média a společnost věnovala výročí 21. srpna 68 a byly i debaty, v některých jsem byl, které vlastně ty jednotlivé strany říkaly, bylo dobře, že jsme vlastně se nepustili do ozbrojeného nebo násilné reakce na to, že přišly invazní vojska. A ta druhá říká, kdybychom se do toho pustili, tak by to narovnalo naší páteř. Zajímalo by mě, jestli vlastně to, co udělali mašini v 50. letech, že se zbraní v ruce probojovali prostě do západního Berlína, tak jestli to udělalo něco s naší páteří? Asi to byl příliš malej případ, lidi se s tím určitě, ale v 50. letech v korekcích jsem slyšel od lidí, kteří tam byli, se psali jejich jména na zeď. Ve vězení? A ve vězení, v korekci, kde prostě v nějaký krychli 160 cm na 160 cm bylo 5 lidí a kbelík s pomijema a byl tam zatrest za to, že třeba sloužili mši, řekněme, a 3 dny bez jídla, na prostý zimě, tak tam psali jejich jména po zdech. Tam na všech, nebo v mnoha korekcích údajně, co mi říkali, političtí vězni, byly jejich jména. To si myslím, že to samo o sobě stálo za to.